nás. Čtvrté místo patří jeskyni Pomanšové, která se jen INIS-2 absolvovala mistrovství a získala 18 dobrých bodů. Vládce přichází za spokojení komisí v blízké oblasti Simona Horáková a další výkonu. Třetí místo patří, musíme se zařadit zpět do řady. To umí pohne. Třetí místo patří Martině Rozkydarové, která získala 52 dobrých bodů, přichází poblahopřát předseda oblasti a přináší medaili, kterou tato jeskyně bude mít na prsa. Je to bronzová medaile pro Martinu Rozkydarovou. 5 kroků zpět. Který byl absolvován. Vážení přátelé, druhé místo v mistrovství zimské oblasti pro 2013 získala Martina Dohnalová. Kovalika se jmenuje tato ruska, kterou dokázala získat stříbro a je tedy první vicemistryně z zimské oblasti pro 2013 kategorii dětí. Marcinu Chodíska předává medaili za výkon. Jestli se zařadí, Kovalika umí zpět. Ano, tady se. Tak to máme. Přátelé, vítězkou a mistryní zimské oblasti pro 2013 se stala Lucie Hladíková. Blahopřeje. 56 bodů získala tato dvojice. A lepší čas druhého kola umožnil ten stupinek nejvyšší. Zlatá medaile si všichni na to jsem této ještě přátelé. Je to hodně pěkný pohled. Společným pozdravem se rozloučíme. Já bych rád, kdybyste ji nepilovali, pokud se to podaří, ale opravdu pomalu. Pomalu dofiluji třeba vítězí kategorii dětí. Blahopřeji jejich výkonu. Nezapomeňte se zapíší do historie naší oblasti, která už od roku 2006 předává mistrovství a kategorie dětí je pro nás i velmi stěžejní. Jsme rádi, že jsme mohli toto ještě vyhodnotit. Loučíme se z mistryní zimské oblasti Lucí Hladíkovou, Martinou Dohnalovou, Martinou Rozkydarovou a jeskyni Pomanšovou. Vážení přátelé, to bylo první slavnostní vyhodnocení, provedeme popření i brány s nápisem pohár Zlínského kraje, abychom tímto způsobem tuto kategorii zvětší pro dokladování činnosti naší oblasti.